tohoto 8. let's playe na hru Minecraft. Jsme tu na serveru Kopej u nás a nás je tu teďkom 6 a máme tu takovou PvP akci a jsem tu já, Itka Mikaze. Je tu Krteček v plenkách. Zdravím. Fila 04. Přestav čít. No nic. Hej. Takže já to vysvětlím dobře. To nevadí, jo. Vůbec to nevadí. Že se takže asi takhle. Já nejdřív to budu potom o tom povídat. A potom budu říkat jména každého a vy vždycky se řeknete ahoj, jo, jo a tak. Ale já řeknu zdravím všechny krásné nekrásné lidi, ten můj pozdrav. Dobrá. Všichni řekneme svůj pozdrav na YouTube. Tak. Dobrá. Okay. Takže všichni připravení, super. No, počkat, ještě se radši kouknu, jestli je to opravdu ten 8. díl, ať nekecám blbosti. Ne, 7. je to, 7. to je. No, pojďte do té řady. Jsem jediný, kdo má zmáčknutou F5 like. Já mám F5. Já taky. Já taky. Taky. Taktéž, jako banán. Dobrá, takže si natáčejte, kdo chcete, dělejte si, co chcete s tím, jako s videem. A tak já to teda startuju, jo. Jo, ještě si dám meč. Ej, čekaj, já musím... Všichni si vemte do ruky meč. A nedělejte tady tohle, jo. Ej, čekaj, no, dejte všichni tohle, jo. Můžu jít doprostřed? Jo, pravý. Můžu jít doprostřed, až jiný nevidím, hej, počkejte, já půjdu tady jenom, jo? F5, jo, dobrá. Počkejte, já musím na vás všechny záběr. Počkejte, teď je to na hovno. Jo, takhle. Počkej, dám meč, musím meč. Tak, no. Počkejte, Fila, není moc vidět. Počkej, ještě ty taky. Jo. Já mám. Jo, posuň se Krtečku doprava trochu. A pravý klikni, ať to máme takové udělat. No, dopředu, jo, takhle. Otoč se File doprava trochu. Doprava ještě. Jako doprava myší jenom. Myší, protože ty jsi na bok. No, furt jsi na bok. Ne. No, cože, nejsem. No, tak Lukasi. Lukas, dobrá. Jo, dobrá, takže 3, 2, 1 teď. Tak lidi, vítejte u tohoto 7. let's play na hru Minecraft z mého kanálu. Jsme na serveru Kopej u nás CZ, je nás tu 6 a máme tu PvP akci. A jsem tu já, Itka Mikaze, je tu Lukas CZ. Čau. Marihuana CZ. Hello my little friend. Great man. Yes. Fila 04. Čau ves. A Krteček v plenkách. Čau ves, jezdec AKA, Maser CZ, bla bla bla. A natáčí Crysis. A natáčí Crysis. A můžeme na to. Tak počkej to, tak 10 sekund na útěk. Dobrá. Já zdravím. Tohle není můj dům, sakra, kde je můj dům? Počkejte, kde je můj dům? Kdo počítá těch 10 sekund? Nikdo. Tak ještě chvilku čekaj. Já bych řekl, že už uplynuli. A je, tak čekajte, dáme 5-4, jo? Počkejte. 5-4-3-2-1 teď. Teď na ještě. Mm-hmm. To chci vidět, jak se tady ke mně dostanete, když je tu jediný místo. jsem si vybral teda. Sice mám i výřivku, počkejte se, ještě napiju. Tak jsem ready. Počkejte, ještě ne. Já si vezmu nějaký...
planky, ať vás můžu pěkně přesrat. Takový bunkr tady, vole. No, jo. Fakt, já spadnul, au! Se blížíš ke mně. Ale shodneme se, že zatím největší, vole, největší skore tu mám já, vole. Jo, to se spíš utopím, než tam doplavu, ty vole. Ty vole, uf. Hele, jaká čupka mi píše, ty vole? Hej, Phil, hraje taky nebo ne? Kluci, můžu si dát time? No. A jako nezabijete mě, on mi někdo píše. On je to asi Danny, on se teď připojil. Sakrej, hej, co se, jo? Zlej. Ne, Phil on se nejde. Připojil. Já ti stříjím furt do tebe a furt seš živej. Ne, ty vole, já se nestačil vyplavat. A už jsem našel vodě. Stačilo dát warp akce. No, ne, sakra. Hej, šundulíně, co tam děláte? Jo, filtruje. Ej, no, pojď, Filo, vole, pojď, vole, Filipe, vole.
Pojď, Matyáš, zleva. Tak se brezí zase. Pojď ti zblou se kuče. Ani jo. 4,5. Ne, tady není do na mě. Au. Hej, já půjdu asi natočit Let's Play, jeřen, další video. Ale já nikomu nemůžu mlátit. Hele, já neubírám, já nemůžu do nikoho mlátit. Au, nejde, já jsem asi nějaký lagli. Pojď sem, ty mlouny jeden. Já jsem tady našel nějaký dům, vole, snad tam nikdo není. Hej, kde to mi bylo tři? Počkat, Endperly se nemůžou používat. Ej, od někoho tam hoří paraglíz. Ej, počkejte, nezabijte mě. Jsem extrémně efektivní krafťák. Ne krtku, vole! Hej, za to si zas, hej, za to mi dej diamanty, cigáne. Za to, že jsem kdo chce to bude ameč. Já chci. Teď jsem prvej. Jo. Kdo chce první koho ameč? Já chci, hej, tak to je portné. Hej, ty jsi kdo. Jo, asi portnu a ty mě zabiješ, ne, tam. Ne, fakt. Já jsem... Já potřebuji, já jsem... Jak se jmenuješ, Lukas? Kolik ti zbývá krtku? To 2,5 srdce, kurně. Ty vole, hej, vrať ty věci, Lukas. Ty vole, ty jsi chytrý, tak... Kdo chce brnko a meč a supportuje na mě? Jak si, já nic nemám. Já nemám nic, já jsem teď přišel, jak se portněte. Jak se jmenuješ? Fila 04. Jak jsi chytrý? Hele, dejte mi nějaký věci, já nemám vůbec nic. Support. Kdo to vůbec říct? Klidně si mě zabijte, já nic nemám. Já jsem to zadal blbě. Aj vy, cigán. Čekej, vole. Já mám jenom melouny, vole. Dej mi něco, greatmane, dej mi něco. Počkej. No tak, ty vole. Jdu dom. Zrubu, vole. Já ti dávám věci, aby mě začne zabíjet. Ne, mě, počkej. To tady uložím dom, vydrž. Hej, kdo chce meč a helmu? Já. Ty vole. Já nemám nic. Teď jsem dostal equip 30 celý, ale nemám nic. Oj. Supportněte na mě. Já nevíte, nemůžu killit, sakra. Ty to, hej, to není fair. Jo, mám tě. Jo, počkej, já ti ty věci dám, nejdřív se musím schovat. Jsou závody jak na hřišti teda. No dejte mě, tak to mi dejte taky věci, ne, ale já si chci taky zahrát. Sakra, pomoct. Shit. Ty mne krtku, jdi do prdele. Tím, že všichni si rádi to killujete, tak asi jdu do endfarmy udělat něco na meč. Nesmí se, já to zrovna už dělám, vole, už se levlím. Ne, tak to se nesmí. Shit. Ale tak já už nemůžu nic dělat, že já jsem brnění. Máš brnění na kousek. Jsem ti donesl. Já už jsem... Hej, vidíš, jak jsem... Hej, mě zabije Enderman, vole. Já se na něj portnu, TPA. A nic lidi, tak já už se s vámi budu loučit. Tohoto jsem mého let's playe. Dívejte se na všechny moje další let's play. Hej ty čo, a... Jsem totiž teď přišel, víš co? Jo, tak se všichni rozloučíme, tak ahoj, ne? Zdravím všechny. Čus. Jo, však já už teď jdu. Já už taky končím, mějte se. Jo, všichni odejdete, čekáním. Já jsem myslel, že ještě budeme.